touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a dneska bych se s váma rád podíval na vlastně první tank z té nový československé linie, která včera vyšla do hry v peči 10.0, a to konkrétně na Škodu PJS. Co to znamená pro vás, nebo respektive nás všechny? Znamená to, že teďka máme ve hře 5 nových tanků, od 6 do 10, s tím, že jak tady na tomhle, tak na Extra Blitz kanále bych rád, aby teďka vycházely vlastně videjka tady na tyhle ty stroje, ať vám je nějakým způsobem co nejvíc přiblížím. Tady na hlavním kanále se bude jednat o klasické recenze a na Extra Blitz kanále čistě gameplayový videa, kdy od zapnutí videjka budeme rovnou hrát bez žádných zbytečných keců. Ale tady na hlavním kanále si ty zbytečné keci samozřejmě neodpustím, protože nejsou úplně zase tak zbytečné, si myslím. Ačkoliv to třeba dost vás skipuje. Takže Škoda PJS, šestková československá hevina. Reálně to je hodně zajímavý stroj, přijde mi, myslím si, že celkem dobrý a obstojný. Je to daný kombinací vlastností armoru, děla, pohyblivosti, všechny tady ty tři charakteristiky má ta Škodovka celkem obstojný. Pancíř předpokládám, že uvidíme v bitvě, až potom půjdu do hry, tam nějakou Škodovku potkáme proti sobě určitě, ale ten armor dokáže fungovat a myslím si, že bych dokonce i řekl, že je ten armor dobrý. A co je taky dobrý na tom tanku, tak je dělo, 85mm D5TM, která má skoro 19 DPM, 200 alfu, 152 AP, pene, 195 gold pene. Relativně OK přesnost a 7 stupňů deprese, a což jsou taky příjemné čísla. Co se pohyblivosti týče, tak tank jede dopředu 41 a couvá 12, což jsou taky celkem slušné hodnoty pohyblivosti na hevinu. Ještě k tomu má tady ten stroj, nevím, mě se prostě líbí, ale má hrozně hezkou texturu, je takový prostě takový pěkný tančík. A to já nejsem rozhodně jako fanoušek low tieru. Ale tady ta šestka není špatná, jako není to tank, u kterého byste měli skysnout 10 000 bitev, ale jestli třeba jste koukli tady tohleto videjko, abyste věděli, jestli ten stroj stojí za to hrát, anebo ho přeskočit, tak reálně si ho aspoň zkuste. Myslím si, že za ní budete celkem milé překvapení. Co se vybavení týče, tak mám tady nabiják, mám tady Eglod a Wertstab, Defense System plus ještě ochrannou sadu, protože tady ty československé heviny relativně dost trpí na munici, na člen posádky a na různý podobný kritičáky, takže je třeba to trošku zlepšit. Lepší hápka, toolbox, optika, engine accelerator a consume delivery system. A moc se tam vidíte, provize konec konců taky, vozím tam velký žrádlo, velký benzín a ochrannou sadu. A je to šestka, s kterou se mi myslím si, že celkem nadprůměrně daří, nehraju vůbec šestky, takže nemám absolutně žádný jako měřítko, jestli je 1700 na šestce dobrý, ale myslím si, že to není úplně špatný. Dáme si teda jednu, pravděpodobně asi jednu naživo zahranou bitvu, možná dvě, uvidíme. Asi pravděpodobně jenom jednu, protože na Extra Blitz kanále právě vyjde taky nějaký gameplay, tak ať toho zase není úplně strašně moc. A nebo dáme dvě, uvidíme, jak se to vyvine. Tak, příjemný šestkový matchmaking, máme proti sobě i nějaký škodovky, takže rovnou můžeme si ukázat i ten armor. U tanku je třeba dávat si pozor na tu kopulku, která je rozhodně weak spot, a pak vana, dokáže být relativně weak spot. Jinak ten tank dokáže celkem obouncovat bokama, je třeba si dát tady, nevím, jestli to vidíte, ale takoby na rohu toho předku je takový nauhlovaný plát, který samozřejmě, když jste v sidescrapu, tak negujete jeho efektivní úhel a na ten je třeba si dát pozor. Ale jinak mě armor toho tanku celkem upřímně překvapil. Tak, tady no a jo, jsou tu kucí. Tak, hnedka tady škodovka a hnedka vidíme, že tam opravdu jako nějaký ten armor někde je. Ten jako APčka má, ten tank svítí zepředu celkem červeně. Samozřejmě goldy řeší spoustu problémů. Tak, hnedka tady přes adro začnu rozebírat. Bohužel já teďka píkuju na špatné straně, protože mám kopulku na této straně a to není dobrý.
Ta škodovka teďka udělala chybu a nechala se vyjet. Bohužel já jsem dostal taky přes ze zad, no. Tady to není teďka rozhodně vůbec jako nějak dobrý. Kdyby bych řekl, že je to úplně špatný hrozně moc. Tak já se tady pokusím nějakým způsobem jakkoliv přežít, že jsem dostal munici. Tak bohužel asi nic. Dostal jsem munici a to je přesně to, o čem jsem mluvil. Munice, do kopulky velitel, do vany řidič a takovýhle. Ten tank na to prostě trpí. Bohužel tady ten týpeček trošku věděl, co se v té hře děje, takže mě tady vyřešil. Bohužel, hrálo jim víc lidí, no, prostě jednoduše. Nedá se nic dělat, nedá se svítit, ten Dickermax tady prostě, nemá nic co dokumentovat tam, kde hrál, prostě. Kvůli lidem, jako je tady ten Dickermax, se tady ta hra, bohužel, nebo se z tady té hry stává nehratelný brak. Ale to už je debata na eventuálně jiný video, který nemám v plánu dělat rozhodně, takže počkáme, až tady Dickermax umře. A dáme si ještě jednu bitvu, protože tady ta byla opravdu tragická, přece chtěla aspoň maličko znázornit síly toho stroje. Tak, ještě jednu bitvu. Uvidíme, se nás to hodí do šestek nebo do sedmiček. Celkem rychlá Q a jsou to doly teda v sedmičkách, OK. Proti SMVčku vzorově 44 a škodě té 45. Nevím, jestli tohle to bude úplně příjemná bitva. Hlavně jde o to, že mají relativně dost opancerované tanky. A jsem přece šestka. Myslím si, že to nebude úplně žádná hitparáda tady ta bitva. Ale uvidíme. Tak. Víme, jestli někdo zkusí jedna střel na hill. Nevypadá to. Tak tady pokud budu malilinko agresivnější, tak jako trošičku. Chtěl jsem vyzkoušet, co dělá toto VKčko. Panther 2 prostě. Tak, mám trošku respekt z toho bazota, který tam samozřejmě fakt kempí. A já ho nejsem schopný probít. Tak, to je hnedka hezký začátek. Tank Neštej nám pojede na záda. Vůbec nevím, kde je to bazoto. Pravděpodobně tam trefu nějaký kámen, jenom nemám tam dobrou vizi. No ale teď přemýšlím, jestli nebude náhodou lepší jet pomoct tady těm tankům dole. Nevím upřímně, co bude lepší tady v té bitvě. Je přesně to, o čem jsem mluvil. Já se bojím hrát skrze, nevím, ukempený TDčko. Do vzora se mi úplně pušovat nechce. Vzor teda nekouká, což je moje jako jediná výhoda. Pokusím se nějak pomoct tomu VKčku s tím vzorem tady. Tam byl kámen. To byla hodně špatná rána tady tata, nevadí. Tak. Toho vzora by to chtělo co nejrychleji zabít, protože ten vzor mi přijde jako extrémně dobrý stroj. Když jsem z toho vzora sedmičkovýho hrál včera na streamu, tak jsem byl šíleně překvapený z toho, jaký kladivo to je. A zítra se na ten stroj podíváme spolu a pevně věřím, že pochopíte, proč jsem toho názoru, že ten stroj tak strašně dobrý. A zatím že se damage, bohužel. Tohle je videjková smůla, zapnu nahrávání a nepovedou se prostě žádný bitvy. Za to se omlouvám, samozřejmě. To se může stát, dá se nic a neukázal jsem vám tady žádnou úplně jako 3000 šílenou carry hru, ale názorná ukázka tady toho stroje si myslím, že tady to video jako poslouží celkem obstojně. Je to teda 1000 damage, bohužel žádná hitparáda, bohužel to byly taky sedmičky a v takových bitvách málo šestek je schopný velmi dobře konkurovat dobrým sedmičkám. Takže tak, tohle by byla škodovka.
Celkem OK drandítko, nemám s ním asi žádný problém, v zásadě proč ne, tank. Tak jo, do komentářů mi můžete napsat, zdali jste už tady tu linii rozjeli, případně jaký tanky se vám z té linie líbí nejvíc, s kterýma nejvíc sympatizujete. No a já už vám jenom poděkuju, že jste koukali a uvidíme se zítra u videjka na vzora 44.1. Děkuju moc krát, že jste koukali, mějte se moc fajn a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.